Sokolovně brzy otevírá. Škola bruslení je pro děti i pro dospělé a Bohumín vítal nové občánky. Akční plán se zaměřením na kvalitu života, návštěva psího útulku, nový pietní prvek věnovaný Tomáši Garriku Masarykovi. Také o tom ve zprávách z města na Soutoku. Vítejte. Dotace na zkvalitnění výuky, úpravy letošního rozpočtu, kotlíkové dotace. Nejen o tom jednali zastupitelé Bohumína 19. února. Záznam ze zasedání uvedeme v síti kabelových operátorů ještě v pondělí 26. února od 18 hodin a najdete ho na webu bohumín.cz. Vybrané body komentuje zastupitelka Vilma Valentová-Urbančíková. Zastupitelé Bohumína se na svém 23. zasedání zabývali mimo jiné dotacemi na zkvalitnění výuky, sportování a zdraví dětí a mládeže v roce 2018. O čem jste rozhodli? Město Bohumín opět rozhodlo o tom, že podpoří mateřské školky, základní školy, střední školu, centrum sociálních služeb a rodinná centra. A to v rámci sportovních aktivit v Bosporu, což je plavání, bruslení, ale taky vzdělávací výuku, jako je svět techniky nebo školu v přírodě podpoříme, anebo takovou zvláštní aktivitu, jako je usměvavé lyžování dětí v Pálkovicích. Také jste se zabývali před financováním projektů dotovaných ze státního rozpočtu. Co to znamená konkrétně pro Bohumín? Dotaci dostávají příspěvkové organizace, které si zažádaly o granty na ministerstvu třeba životního prostředí nebo ministerstvu školství. A než ta dotace dojde příspěvkovým organizacím, tak město jim dokryje vlastně finanční prostředky. Jsou to třeba ozdravné pobyty dětí, které hradí vlastně ministerstvo životního prostředí, a nebo ministerstvo školství, to jsou takzvané šablony, a nebo třeba MAS Bohumínsko. Jedná se o velké dotace, se kterými máme i velké zkušenosti a jsou velmi pozitivní pro školy. Řada škol díky těmto projektům sáhne na speciální pedagogy, školní psychologii a v mateřských školách je možnost i požádat o chůvy. Tak děkuji za přednesení tohoto materiálu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Je nám to jasné, takže budeme o návrhu usnesení hlasovat. Kdo je pro, prosím, nech zdvihne ruku. Děkuji, konstatuji, že materiál byl schválen všemi hlasy. Také jste dostali na stůl rozbor stížností a petic, které lidé v Bohumíně podali v roce 2017. Jaká je meziroční bilance? Celkově přišlo 38, z toho bylo 37 stížností a jedna petice. Dvě stížnosti byly takové částečně oprávněné. No a co se týče těch stížností, ty se většinou týkaly takových těch sousedských sporů nebo nespokojenost s úředníky, úklid města, hlučnost sousedů a podobně. Takových těch štěbetavých, jak se tomu říká, stížností je spoustu, ale když se to má položit na papír, tak už je to jiná věc a myslím si, že bych řekla, že ubývá. Že možná ty stížnosti se přesunuly trošku na Facebook, kde ti lidé mají možnost se vyjádřit. Nejde to takovou tou oficiální stránkou, ale jde to takovou tou interní záležitostí. Už jenom dny zbývají klasické pobočce České pošty ve Starém Bohumíně. Od března ji nahradí Pošta Partner, kdy většinu klasické agendy převezme soukromý smluvní subjekt. Starobohumíňáci nově zaplatí složenku nebo vyzvednou balík v tamní Sokolovně. Pošta hledá podobné řešení i v dalších částech města. Sokolovna naproti nemocnice. Ve čtvrtek 1. března právě tady otevře vůbec první Pošta Partner v Bohumíně. Zázemí našla v bývalém přísálí tělocvičny. Už přivezli nábytek, takže co se týče, co zařizovala pošta, už je tady všechno. A ještě se bude dodělávat vlastně stěna, aby se nemohli dostat zákazníci za přepážku, kde bude vlastně sedět obsluha. Takže se bude vlastně dodělávat akorát ještě nábytek do konce zdi, nějaké dveře. A jinak už to tak v celku, jako vymalba, už je všechno udělané, takže prvního to spustíme.
Nová starobohumínská poštmistrová má zkušenosti, pracuje u České pošty. Pro službu partnere přijala 2 zaměstnance. Provozní dobu rozšíří ve všední dny od 8 do 10 a od 15 do 17 hodin. Sokolovna se stává multifunkční. Je tu posilovna, her na šachu i hospoda. Štamgasti jsou určitě nadšení, že nemusí chodit jako až na náměstí, že si vyzvednou ducho tady a podobně co utratit naproti. Horší s těma, co bydli na náměstí, s těma staršíma lidma, ti jsou jako nespokojení, že to mají daleko, ale to nějak zkousnou. Teď vlastně na té první pobočce se ukáže, co to bude znamenat v praxi a možná podle toho se budou hlásit či nehlásit zájemci v těch jiných městských částech. Pro Sokolovnu to může být určitým plusem, že to přivede lidi i do restaurace. Na druhé straně my pravděpodobně budeme hledat pak nájemce pro ten prostor po odchodu pošty a kdyby se partner pak rozhodl, že z nějakého důvodu to nebude provozovat, tak pak pošta bude obtížně hledat dalšího partnera a další prostory. A to je velké riziko tohoto projektu. Základní vybavení dodává pošta. Další úpravy investuje ze svého podnikatel. V tomto případě tedy provozovatelka Sokolovny. Starý Bohumín je první. Smluvního partnera pošta od loňska hledá také Propudlov a Záblatí. Nově se rýsuje zájemce ve Skřečoni. My nemáme informaci od pošty, jak jsou daleko, jestli se někde hlásí. Vím, že tu skřečoňskou pobočku tady přišli poptávat právě proto, že se nějaký provozovatel nebytového prostoru, tuším Trafiky, na poštu obrátil, že by měl o to partnerství zájem. A je teď na poště, aby posoudila, jestli splňuje všechny podmínky. Pošta Partner je plnohodnotnou alternativou pošty. Rozdíl spočívá v tom, že je provozovaná třetí osobou, nikoli Českou poštou. Z hlediska poskytovaných základních poštovních služeb není mezi pobočkou a poštou Partner žádný rozdíl. Pošta Partner poskytuje všechny základní služby. Musí přijat veškeré složenky, veškeré balíky, i nějaké služby, co se týče banky. Prostě veškeré služby, co dělá normálně klasická pošta, kromě checkpointu. Jo, to dělají jenom některé pošty, ale pošta Partner musí zvládnout vlastně cokoliv, co zvládla tady ta pošta, co byla na místě. Smluvních pošt Partner v Česku funguje už skoro 460, jen v loni jich přibylo 189. Tému výročí vzniku samostatného Československa Bohumín zřídí nové pietní místo věnované Tomáši Garriku Masarykovi. Vzpomínkové akty situované do vestibulu radnice budou minulostí. Na počest prvního prezidenta republiky vznikne reliéf s jeho podobiznou. Místo najde na fasádě dnešní B budovy městského úřadu, tedy na původní radnici. Zastupitelé nebyli v názoru jednotní, vybírali ze 3 variant. Ve hře bylo ještě přestěhování původní bysty nebo vznik prvku na náměstí. Umělecký reliéf chce město stihnout do 6. července. To je datum, kdy Masaryk při návštěvě Těšínska v roce 1930 Bohumín osobně navštívil. Město také očistí fasádu staré radnice a instaluje sloupy pro vlajky. Počet nemocných chřipkou ve většině tuzemských krajů přesáhl stav epidemie, včetně Moravskoslezského. Bohumínská městská nemocnice kvůli nárůstu akutních respiračních onemocnění v pondělí 19. února vyhlásila plošný zákaz návštěv na všechna oddělení. Původně šlo pouze o mezioborové jednotky intenzivní péče a centrum následné péče. Částečné omezení tam platilo už od 9. února. Aktuální plošný zákaz návštěv potrvá do odvolání. Nemocnice pak informaci zveřejní na svém webu. Předvelikonoční půst začal masopustním jarmarkem. Speciál farmářských trhů pořádala K3 v pátek 16. února. Lidé si domů odnášeli výrobky a potraviny regionálních producentů z Česka i ze Slovenska, jako například ovčí sýry. Velkým lákadlem se stala polní kuchyně. Členové místního klubu Ironclad s ní potěšili nejen milovníky guláše. A protože jarmark byl masopustní, procházel jim kněz, ředitel cirkusu, medvěd, kůň a další maškary. Příští slezský rynek chystá K3 na 7. března od 8 do 16 hodin znovu na náměstí před radnicí a pak jednou měsíčně vždy ve středu.
Bohumínští pokračují v cestě do středu země. Do dalšího kola nevšedního sportovního maratonu se zapojili žáci 7. až 9. tříd základních škol a odpovídajících tříd gymnázia. Úkol zaveslovat na trenažéru 500 metrů co nejrychleji. 230 dívek a chlapců takto zvládlo 116,5 kilometru. Nejlepší časy se přiblížily k výkonům dospělých. Patriku Gáborovi stačila 1 minuta 40 vteřin. Dosažené výsledky se sčítají. Tohle byla už 4. podobná akce v pořadí. Cílem crossfitového sportovního klubu a místní střední školy je zvládnout 6378 kilometrů. Teď jich zbývá zhruba 6180. Další veslování proběhne v květnu ve Starém Bohumíně při jarmarku na Hranici. Posilování bezpečnosti, modernizace techniky hasičů, investice do bydlení, rozvoj rekreace v oblasti Vrbického a Kališova jezera. Také s těmito úkoly počítá akční plán rozvoje Bohumína do roku 2023, konkrétně v 3. pilíři nazvaném Kvalita života. Obřím projektem je vznik nového centra sociálních služeb. Záměr právě odstartoval. 900 školáků prošlo předloni takzvaným protidrogovým vlakem, který zavítal do Bohumína. Letos přijede znovu 10. dubna. Alkohol, cigarety a marihuana. Nový akční plán města v boji s nimi počítá. Záležitost v oblasti drog nás neustále trápí, proto se snažíme pokračovat v úspěšně zajetých projektech. I nadále chceme mít k dispozici na služební městské policie testy, které si mohou rodiče nebo rodní příslušníci dětí vyzvednout a otestovat si děti. V oblasti bezpečnosti chce Bohumín dál rozvíjet kamerový systém, obnovovat techniku hasičů, bojovat proti hazardu a sociálnímu biznesu. V bydlení plánuje novou podobu dvora v Nádražní ulici, zateplování domů a výměnu výtahů. Ještě letos obnoví až 12 dalších kabin. Také chceme zrevitalizovat některé oblasti, zejména se to týká v budoucnu oblasti na Okružní ulici, kde ta červená kolonie by měla v budoucnu dostat úplně jiný ráz, měla by být napojena na teplovod a vzniknout tam takové bydlení, možná i trošičku vyšší třídy. A další záležitost samozřejmě chceme realizovat bydlení pro rodinné domky na ulici Petra Cingra, což bude takový velký projekt do dalších let, který chceme v Bohumíně provést. Ve školství půjdou miliony korun do modernizace učeben a výuky. Další zhruba milion ročně Bohumín investuje i do obnovy školních stravovacích provozů. Pro volný čas má město v záloze třeba plán pro workoutové hřiště a na přání bohumíňáků rozvoj rekreace. Počítáme s tím, že po získání pozemků a pozemku třeba i na parkování, tak dokážeme vytvořit v těch dvou zónách nějakou rekreaci. Spíše směřujeme k tomu, že na Kališově jezeře to bude rekreace spíše toho plaveckého typu, nějaká mola, možná nějaký bazén z těchto mol vytvořený. A na Vrbickém jezeře je to spíše rekreace typu odpočinkového, lodičky, možná nějaká šlapadla. Vize v sociální oblasti směřuje ke vzniku dalšího domu chráněného bydlení, tentokrát v Husově ulici. Novinky čeká také Městské centrum sociálních služeb. Do 2 let se přestěhuje sem, do bývalé školní budovy kousek od radnice. Dnes služby centra fungují v různých pobočkách. Zcelíme je do budovy na Masarykově ulici po bývalé střední škole. Byl vybrána firma, která bude celou tu zakázku realizovat. Získali jsme z velké části dotaci a v nejbližších dnech se určitě pustíme do realizace. Ta realizace bude poměrně dlouhá. Vznikne místo, kde budou sociálně terapeutické dílny, stacionář, klíček, zázemí pro naše pečovatelky a také vedení společnosti. Zdravotní služby do roku 2023 doznají změn. Vše tomu nasvědčuje. V akčním plánu Bohumín uvádí snahu zachovat potřebný rozsah a kvalitu, udržet ve městě specialisty. Pět dnů v týdnu jsou brány bohumínského útulku otevřené veřejnosti, včetně neděle od 14 do 16 hodin. Na nový domov tam čekají zejména zvířata, která měla smůlu na špatné chovatele a doufají v lepší osud. Je mezi nimi Fenka Amy, neposedný živel, jenž potřebuje, řekněme, trochu zhubnout. Nejen s ní se setkáte v novém dílu Chceme domů.
Dobré ráno z útulku. Dneska se můžete těšit na dva pejsky a dvě fenečky a novinky z nových domovů. Dnešní nabídku otevírá Nero. Asi pětiletý pes je v útulku od loňského května. Nera můžete vydávat v útulku už několik měsíců. Jedná se o mohutného křížence ovčáka. Je velkého vzrůstu, ale to snad mnoho lidí neodradí. A naopak se najde někdo, kdo bude rád za statného pejska pobíhajícího po zahradě. Je poslušný a na vodítku umí chodit dobře. Takže pokud máte domek se zahradou a zateplenou boudu, plnou mističku a pár pamlsků v kapse, Nero může být váš. Přibližně rok starou kříženkou středního vzrůstu je Kira. Fenka je v útulku nováčkem. V dočasném azylu se ocitla letos v lednu. Vzhledem k mládí je plná energie, kterou by ráda zužitkovala s mladou, aktivní a nejlépe sportovně založenou rodinou. Veteránem mezi opuštěnými psy je Boris. Nový domov hledá od května roku 2015. Kříženci belgického ovčáka je asi 10 let, ovšem klame věkem. Je aktivní, čilý, miluje pobyt venku i procházky. Umí být poslušný a rozumí si s menšími plemeny. Neposedná a stejně dobře kamarádská je Amy. Stáří kříženky labradora odhadujeme na 2 až 3 roky. Fenka k sobě potřebuje aktivního páníčka, s jehož pomocí by zhubla přebytečná kila. Ryze venkovním typem zrovna není, uvítala by pelíšek někde v domku. V posledních týdnech se ke mně dostalo spoustu šťastných zpráv z nových domovů a tak se s vámi o ně musím podělit. Ozvali se nám páníčci staršího Kubíka, adoptovaného v roce 2013. Dále od fenečky Aky, adoptované na podzim. Od Belly, která má doma i kamarády. Julinčina rodina mi píše často, Julinku si velmi oblíbili. Za pozdravy od Holkyho, u nás Tomka, jsem moc ráda, protože tady strávil 2 roky. A teď se má tento dříve asi týraný pejsek královsky. A fotku nám zaslala i nová rodinka sourozenecké dvojice Štaflíka a Špagetky. Pokud jste si od nás osvojili pejska, neváhejte se ozvat. Krásných zpráv není nikdy dost. Na nový domov čeká v městském psím útulku v areálu bývalých kasáren v Šunichlu přibližně 20 psů a fen. Uvítají vodítka, obojky nebo třeba velké nerez misky. Aktuální poptávku vždy najdete na facebookovém profilu. 2 díly o pejscích máme za sebou, příště se můžete těšit na kočičky a sem se podíváme zase na jaře. Policistou roku na Bohumínsku je praporčík Roman Vašut. K ocenění v anketě mu v pondělí blahopřáli zastupitelé i starosta a předali odměnu města. Roman Vašut nastoupil k policii v červenci roku 2003. V říjnu 2005 se přesunul na Bohumínské obvodní oddělení, kde působí dodnes. Je zkušeným, precizním a samostatným zpracovatelem. Podílí se na vyšetřování trestné činnosti. Ve volném čase rád hraje badminton a jezdí na kole. Vyhodnocení ankety policista roku letos proběhlo v Horní Suché. Vedení policie na Karvinsku tentokrát ocenilo 18 mužů a žen zákona i civilních zaměstnanců. Vodovody a kanalizace ve městě připravují investice za 40 milionů korun. Vodovodní potrubí letos vymění ve Skřečoni, v Záblatí a v části Starého Bohumína. Konkrétně 6 milionů bude stát nový vodovod v takzvané České osadě. Práce navazují na plány města s tamní kanalizací. Na 4,5 milionu korun pak přijde rekonstrukce vodovodního řadu v Blatné ulici ve Skřečoni. Letošní plány modernizace stávající kanalizační sítě v Bohumíně se vyžádají 30 milionů. Polovina z tohoto objemu poputuje na práce plánované ve Skřečoni. Další investice SMVAC směřuje do ulice Revoluční a Okružní, obnoví čerpací stanici v Šunichelské ulici a část technologie v čistírně v Šunichlu. Motorová pila zněla areálem nemocnice. Zahradníci v tomto týdnu dokončili probírku dřevin podle pokynů odborníků na zeleň.
Ti v parku kolem špitálu napočítali 22 provozně nebezpečných stromů. Z velké části šlo o krátkověké dřeviny, například břízy a topoly. Fotografie radničního odboru životního prostředí dokládají stav dřevin. U některých byla hněloba přímo drastického rozsahu a rozlomení kmene nebo části koruny bylo jenom otázkou času. Takové stromy jsou nebezpečné pro okolí třeba při silných porivech větru. Město počítá s náhradou za vykácené kusy. Půjde nejen o 20 stromů s velkou pestrostí druhů v rámci náhradní výsadby. Klasika a stejně dobře noví čeští autoři. Z jejich tvorby vybírali školáci a učitelé pro městské kolo soutěže v přednesu a recitaci. V salonu Mareška se v základní části postupového klání představilo 95 žáků. Mladší nabídli jednu, starší rovnou dvě básně. Do okresního kola, které počátkem dubna hostí Havířov, postupuje 10 nejlepších. Z pohledu zastoupení škol bude mít nejvíce zástupců základní škola ve Skřečoni. První místo vybojovalo rovnou 5 jejich žáků. Dvě první místa získala v základním kole Masarykova základní škola a po jednom škola ČSA, Pianeta a Gymnázium. Městskou část pořádal Dům dětí a Lucie Semančíková. Všechny děti si odnesly odměnu. Bruslení je oblíbenou kratochvílí. V Bohumíně si fandové ledového ostří mohou po celou zimu zajezdit každé víkendové odpoledne v hale zimního stadionu. Na stejném místě si děti odbývají první krůčky na ledě díky škole bruslení. A nově nejen děti. Možnost naučit se bruslit pod vedením lektorů Bospor poprvé nabídl i dospělým. Těm nejmladším jsou teprve 3 roky a už se odvážně seznamují s ledovou plochou. Klouže, jak jinak. Zpočátku proto vítězí opatrnost. Ovšem hned při rozcvičce děti pookřejí. Začíná se na chodítkách a potom, když se ty děti už rozhýbou, tak jdou třeba do vyšší skupiny. Máme tady 3 skupiny. Ta první je teda u těch chodítek, druhá už je taková střední a vlastně pro ty nejstarší se už učí brždění, jízda pozadu. Škola bruslení má 8 lekcí, každá je v délce 60 minut. Hodina obsahuje rozcvičku, hry, soutěže, jízdu na bruslích s pomůckou i bez ní. Tento rok jsme nakoupili opravdu hodně nových pomůcek, takže máme různé kužele, kuželky, míčky, všechno možné a vlastně zapojeme tak, aby to bylo vlastně spíše hrou pro ty děti a ne, aby to byl ten tvrdý trénink. My jsme si vyzkoušeli to zabrždění, to mi šlo a tam byly hračky a my jsme je museli dávat do koše a já jsem jim pomáhala. Rodiče a dospělí se dosud mohli na výuku pouze dívat. Od února se aktivně zapojují. Bospor otevřel školu bruslení i dospělým a ti mají zájem. Skupina má 10 členů. S dospělými je to náročnější, člověk má strach, aby je nezranil. Přece jenom jsou to lidi, kteří chodí do práce, ale zase chápou, co po nich chci, takže v tomhle je to lepší. Mají chuť, určitě mají chuť, jsou poměrně veselí a i rádi teďka můžete za náma vidět, že soutěží. Primárně vlastně jsme to chtěli pro naši dceru, aby se naučila, tak jsme si řekli, že když vlastně bude se dát učit, takže se naučím taky. Měla jste zpočátku obavy? Měla. Já jsem vlastně na bruslích stála teďka vlastně tady v Bohumíně na ledě asi podruhé. A předtím až asi před 20 lety, jo, takže měla jsem strach, že budu padat, ale dneska poprvé jsem spadla teda, doufám, že ho posled. Školu bruslení Bospor v Bohumíně otevírá každou zimu už od roku 2009. V té aktuální pro velký zájem nabídla rovnou 3 turnusy. Nejpočetnější skupinou jsou malé děti. Už naše dcera chodila před několika lety, jo, líbilo se nám to, naučila se bruslí, takže teď tady máme syna, takže doufám, že se taky naučí, lektoři se, myslím, snaží hodně a jsme spokojení určitě. My tady ty děti vlastně učíme ty základy, aby vlastně uměli stát, aby ta rovnováha u nich byla lepší a vlastně v té nejlepší skupině už potom vlastně ty děti, když mají velké nadání, můžou se přihlásit do těch hokejových klubů, do těch krasobruslařských. Aktuální série školy bruslení je plná. Další Bospor nabídne opět na podzim. Letošními turnusy prošlo na 220 dětí a dospělých.
Jedno perské přísloví praví, chceš-li slyšet pravdu, ptej se dítěte. Už za pár let se tahle možnost naskytne rodičům z Bohumína, kterým se v závěru loňského roku narodila holčička nebo kluk. S miminky se v sobotu 17. února vypravili do obřadní síně místní radnice za slavnostním obřadem vítání nových občánků. Že mi nožky slouží k hůzi, zjistil jsem zakrátko. Batolím se od té doby jako malé káčátko. Kaši z mlíčka, to já rádo. Anička a Viktorie, recitátorky školou povinné, navodili hned v úvodu slavnostní atmosféru. Stejně jako živá muzika, hosty vítala matrikářka Pavlína Ucháčová. Obřadem provázel Vilém Banert, předseda Komise pro občanské záležitosti. Jak smutný by byl svět, kdyby se ústavičně nerodili děti, které přece sebou přináší nevinnost, lásku a možnost být dokonalejší. Každý nový občánek Bohumína má své čestné místo v pamětní knize města. V sobotu 17. února 2018 do ní byly zapsáni Amálie Tyroňová, Dominik Kytel, Emílie Drobková, Vojtěch Jan Vykydal, Matěj Vychodil a Eliška Gálová. Se narodila v listopadu a v prosinci loňského roku. Maminky je přivedly na svět v porodnicích v Ostravě a v Karviné. Bohumín, kde jsou teď kluci a holky doma, jim v upomínku věnoval praktickou deku a album Moje první knížka. Obřady vítání nových občánků jsou chvílemi, na které se nezapomíná. Stejně jako na matrikářky, paní Vlasta Pěklová z Vrbice tuhle práci dělala 22 let a s její asistencí vstoupily do manželství stovky místních párů. K jejímu životnímu jubileu přejeme i my jen a jen to nejlepší. Očkování, povinné a nepovinné, novinky v očkovacím kalendáři od 1. ledna 2018. Besedu na aktuální téma pořádá Centrum rodiny Bobeš v úterý 27. února od 10:30 dopoledne. Velký prostor bude věnován dotazům rodičů. Jak se dělá divadlo? Interaktivní dvouhodinovou akci pro děti pořádá knihovna v Novém Bohumíně. Děti si vytvoří vlastní kostýmy a naskouší krátkou hru pod vedením herce a inspicienta Petra Pěnkavy v úterý 27. února od 15 hodin. Setkání s osobností. Záhadolog Arnošt Vašíček v Bohumíně představí novou knihu, která v březnu poputuje na knižní pulty. Velké tajnosti v knihovně K3 ve středu 28. února od 17 hodin. Za 20 let své činnosti získala pro dobrovolné dárcovství kostní dřeně přes 13 000 dobrovolných dárců. Besedu se Zdenkou Wasserbauerovou uvádí spolek Alma Mater v salonu Mariška na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka ve čtvrtek 1. března od 16 hodin. Bospor zve na druhou saunovou noc plnou rituálů, relaxace a stylového programu v pátek 2. března od 21 hodin a 15 minut v areálu saunového světa a akvacentra. Síla a rychlost, jemnost a mír. Dvě lekce, 3 hodiny jógy pod vedením zkušeného a oblíbeného lektora. Petr Berka je hostem spolku Aerobic Klub Bohumín v sobotu 3. března od 9:30 dopoledne v tělocvičně školy na třídě doktora Edvarda Beneše.
vady řeči a výslovnosti jako fenomén dnešní doby. Proč je vhodné s logopedií začít už v útlém věku? A s jakými potížemi se děti v Bohumíně potýkají nejčastěji? Ptám se ve studiu B klinické logopedky Šárky Petrákové. Předtím prolistujeme okem a vyhlásíme novou soutěž. Přeji pohodový zbytek dne a děkuji za pozornost. Výslovnost u dětí jako fenomén současnosti. Mým dnešním hostem ve studiu B je klinická logopedka Šárka Petráková z Bohumína. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den. Paní Šárko, logopedické vady a poruchy u dětí v Bohumíně. Jak jsme na tom? No, já bych řekla, že jelikož pracuji již delší dobu v tomto oboru, že poruchy řečí, co se týče do počtu, možná se moc nezvyšují, ale mění se charakter řečových vad. To znamená, že přibývá těžších vad a mění se také přístup rodičů. Dneska už rodiče nemají tolik času, jako měli před 20 lety, a proto některé ty vady řeči přetrvávají i do školního věku, i když by nemuseli. Když jsme řekli, že se něco mění, jaký je tedy dnešní současný stav? S jakými nejčastějšími příčinami či poruchami se setkáváte? Tak nejčastěji zůstává i nadále porucha nebo vada řeči dyslálie. To je porucha výslovnosti u dětí. Ale přibývá i vývojových vad, to jsou zejména opožděné vývoje řeči a vývojová dysfázie. Vývojová dysfázie je velice těžká vada řeči, která postihuje nejenom řeč, ale celou osobnost toho dítěte. A důležitá je včasná diagnostika. My v Bohumíně máme speciální logopedické třídy pro děti, které mají střední a těžké vady řeči. Je právě věk dítěte, kdy je ve školce, tím obdobím, kdy bychom jeho mluvě měli věnovat zvýšenou pozornost? Samozřejmě, protože určité návyky si vytváříme právě v tom předškolním období. A pokud to zanedbáme, tak potom trvá delší dobu, než se to napraví. Vývoj dětí vlastně začíná od narození. Nejprve jsou to taková předřečová období, pak je to přechodné období a pak je to vlastní vývoj řeči. A ten je vlastně od těch 3 let důležité v tom předškolním zařízení si všímat určitých odchylek nebo zvláštnosti. A pokud se nám něco nezdá, tak raději navštívit odborníka, který provede diagnostiku, komplexní diagnostiku, a zjistí, co je příčinou těch nedostatků. A pokud se jedná o vývojovou poruchu, je třeba začít opravdu už s tím dítětem pracovat v těch 3 letech. Pokud se jedná jenom o nějakou záměnu hlásek, tak se klidně to dítě může sledovat a nemusí být ta terapie intenzivní. Při poslední poradě vedoucích učitelek bohumínských mateřinek jste konstatovali, že bohužel přibývá případů, kdy rodiče tohle od učitelů, od vás odborníků zrovna nechtějí slyšet. Stává se mi, že mi zavolají rodiče v 5 letech dítěte, že dítě má nějaký problém a že čekali, že se to spraví samo.
Já osobně si myslím, že se stává i, že i dětský lékař pošle rodiče, dostanou rodiče žádanku, ale nepřijdou už k tomu odborníkovi. Pořád čekají, že se to spraví samo. Mylné představy jsou o tom, že všechno se spraví samo s věkem. Ano, pokud to dítě má jenom, dejme tomu, záměnu sikavek, že může to s věkem dojít samo. Ale pokud dítě už špatně tvoří některé hlásky, samo se to nespraví. Musí se to napravit v ambulanci nebo ve školce. A pozorujete, že ten trend toho, ono se to asi vyřeší samo, teď to nebudeme řešit, ještě počkáme, že ten trend má vzrůstající tendenci, že rodiče nechtějí naslouchat? Jsou rodiče, kteří přijdou sami a jsou rodiče, kteří nepřijdou. Jo? Samozřejmě, že přibývá těch rodičů, kteří by nejraději dítěti dali pilulku a všechno se nám to spraví. Já se ani nedívím, je uspěchaná doba, rodiče musí zajistit chod rodiny, musí se uživit, takže někteří z nich mají třeba i dvě zaměstnání. Na prvním místě v dnešní době pro spoustu lidí je kariéra. A děti tráví spoustu času mimo rodinu, mají spoustu kroužků, jsou přetíženy a potom se dětem nechce s rodiči pracovat doma a dělat nějakou terapii. Jo, takže je to spíš o tom, že působit na ty rodiče, aby věděli, co je pro to jejich dítě důležité, jaké následky ta vada řeči může mít v pozdějším školním věku. Na to se právě chci zeptat. Když se tohleto hned ze startu podcení a přijdeme k logopedovi s dítětem, které má určité problémy v 6, v 7, v 8 letech, oddálíme to, je potom složitější ta léčba, ta náprava? Samozřejmě, že je složitější, protože vývoj řeči u dětí bývá zpravidla ukončen mezi tím sedmým, kolem toho 7. roku. A v tom období, kdy se ta řeč vyvíjí, tak dítě si vypěstuje špatné návyky a samozřejmě to, co už máme naučené špatně, se nám hůř odbourává. Ale ono to nesouvisí jenom s tou výslovností. Ano. Velký vliv na školní úspěšnost má taky sluchové vnímání. A to někdy bývá často podceňováno, soustředí se třeba učitelé nebo někteří terapeuti jenom na tu výslovnost a to není to nejdůležitější. Důležité je opravdu komplexní pohled na to dítě, takže pokud se to dítě vyšetří, tak je důležité zjistit, jestli třeba nevázne sluchové vnímání, pozornost, porozumění řeči, výbavnost pojmu. To všechno může následně ovlivnit tu výslovnost toho dítěte. Když se rozhodnu s dítětem jít k vám, k logopedce, s čím mám počítat? Jak probíhá terapie? Jak dlouho například? Kolik času si to vyžádá? No tak v první řadě musí mít rodiče doporučení dětského lékaře. Tam si myslím, že tady v Bohumíně nemáme problém, že dětští lékaři opravdu posílají dneska už děti opravdu velice brzy. A potom, když rodiče přijdou, tak jsou seznámeni s tím, co všechno ta terapie obnáší. Nejprve se udělá komplexní diagnostika a postupně během dalších návštěv se může třeba doplnit různými vyšetřeními. A rodiče jsou seznámeni s tím, že důležitá je spolupráce rodič a terapeut a důležité je s dítětem pracovat doma. Jo? Nejde to nechat jenom tak, že pocvičíme u paní logopedky a doma pak nebudeme nic dělat. Protože tím oddalujeme efekt té nápravy? Terapie by měla probíhat v malinkých časových úsecích a často. Pokud vynechám, dejme tomu na týden, tak se zase vracím na začátek. U kterých vad je ta náprava nejrychlejší a kde si to zákonitě vyžádá více času a větší trpělivost jednak rodičů a pak asi i dětí? Samozřejmě, že pokud se jedná jenom o běžnou vadu výslovností, která je dána třeba jenom tím, že dítě neví, kam má jazyk dát nebo jak postavit mluvidla. Děti přijdou, nastaví se mluvidla, ukáže se a dejme tomu za půl roku dítě všechno zvládá. Ale horší je to u dětí, které mají těžší vady, o kterých jsme se bavili, opožděný vývoj řeči, vývojová dysfázie, dysartrie, ty palatolálie u těch hroštěpových vad, tak tam to vyžaduje opravdu velkou trpělivost a hodně času. Dále záleží taky na podmínkách, jaký má dítě intelekt. To taky hraje svoji roli. Jaké má dítě porozumění,
jaká je pozornost. Pokud není schopno dítě pozorovat toho terapeuta nebo toho rodiče, má velké problémy s pozorností, tak se nejdříve zaměřujeme na tu pozornost a teprve potom na tu terapii řeči. Do jaké míry se na vadách výslovnosti podepisují moderní prostředky? Počítače, větší rozsah televize, multimedií a také to, že možná mezi sebou méně komunikujeme než naše rodiče, když byli mladí. Tak jak člověku je přirozená vlastnost komunikovat? Vždycky to tak bylo. V dnešní době hodně rodičů, aby mělo od dětí klid, tak je posadí k televizi, k počítači, k tabletu a dítě jenom pasivně sleduje. V předškolním věku by děti měly na těchto zařízeních být opravdu jenom malou chvíli a pokud sledují nějakou pohádku, tak by bylo dobré, kdyby v jejich blízkosti byl rodič, aby spolu o tom mohli komunikovat, co tam vidí, zeptat se, když potřebuje. Když se dítě jenom pasivně kouká na televizi, tak většinou vnímá převážně zrakem obrázky míhající se a někdy ani nevnímá to, co tam v té televizi slyší. Jo, takže někdy je to jenom o tom sledování toho obrázku. Když se dítě dívá jenom na televizi, nerozvíjí se fantazie dětí. Nemůže si s nikým o tom popovídat. Takže když rodič čte dítěti pohádku, mohou zastavit, mohou si u toho popovídat, dítě může doplnit konec a podobně. A druhá věc, pokud si rodič s dítětem povídá nebo čte, hraje, tak je tam důležitá citová vazba rodič a dítě. A to je při výchově a při učení čehokoliv úplně to nejdůležitější. Ocitají se v ordinaci klinického logopeda jenom děti, děti školou povinné, anebo třeba i dospělí? Samozřejmě, že mohou logopedickou ambulanci navštěvovat i dospělí pacienti. Objeví se někdy i pacienti, kteří v dětství rodiče nedotáhli výslovnost do konečného výsledku a dospělému jedinci to vadí, tak chce sám způsobit nápravu, ale mohou se objevit i jedinci dospělí s poruchou plynulosti, to je koktavostí. Dnešním trendem v nápravě koktavosti není tak ani odstranit tu koktavost, protože někdy to nejde, ale naučit toho člověka s tou koktavostí žít. A velice důležitá je tam spolupráce logoped-psycholog. A v dnešní době přibývá dospělých pacientů, kteří přicházejí po cévních mozkových příhodách, po operacích nádoru mozku, s psychogenními poruchami řeči a i takový mohou logopedickou ambulanci navštěvovat. Do jaké míry se logopedie za posledních 30 let změnila? Stále se ještě používá zrcadlo, na které já si pamatuju z dětství? Tak ono se mění. Mění se charakter pomůcek. Samozřejmě, že jako motivační pomůcka se dají využívat i ty moderní technologie, ale já je nerada využívám. Ale dá se zrcadlo, je důležité z toho důvodu, že jedinec se v tom zrcadle vidí a má zpětnou vazbu. Takže terapie je účinnější potom. Některým dětem ale zrcadlo neprospívá, tak se cvičí bez zrcadla. Ale zrcadlo z mého pohledu je opravdu důležitá pomůcka. V Bohumíně, co se osvěty týče, přístupu k těmto obtížím ze strany rodičů, asi ještě máme v tomto ohledu rezervy. Co byste doporučovala nebo co byste navrhovala? Tak já osobně si myslím, že důležitá je osvěta u rodičů. Důležité je vysvětlit rodičům, co je pro to dítě důležité a rodiče by si měli stanovit priority. Co je pro ně důležité v tom jejich systému hodnot, jestli to dítě bude spokojené, jestli potom v té škole nebude mít problémy, anebo jestli to nechám tak a potom to dítě se bude trápit. Klinická logopedka navštěvovala v dětství logopeda nebo nikoli? Ano, učila jsem se R a Ř. Takže je to přímo z praxe, přímo ze života. Mm-hmm. Říká klinická logopedka Šárka Petráková, která byla mým dnešním hostem ve studiu B. Děkuji za návštěvu a přeji co nejvíce vylečených pacientů. Děkuji. Hezký zbytek dne přeji ze studia B Lukáš Kaňa. Nashledanou. V areálu starobohumínského farního kostela se nachází hrobka hrabat Henklů z Donnersmarku. Hrobka vznikla někdy v druhé polovině 17. století, dnešní podobu však získala po přestavbě roku 1752.
V roce 1974 pak byla tato stavba zapsána do seznamu kulturních památek. Nadzemní část bývalé hrobky byla adaptována na kapli Panny Marie.